Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Dneska si budu prostě cvičit podle aplikace, podle který jsem cvičil už jednu dobu, takže s ní mám nějaké zkušenosti a ukážu vám v ní nějaké cviky a jestli na sobě chcete pracovat, tak tohle může být i dobrý způsob, protože ty cviky fakt jako jsou to dobrý cviky a jestli se vám takovýto videa líbí, tak určitě dejte like, je to úplně moje první video, kde vám budu ukazovat, jak cvičím a ukazovat vám ty cviky, takže určitě tam lupni like, lupni tam i odběr, už se blížíme, roste to tam pomalu. By the way, děkuju všem lidem, co jste koukali na moje video, ten vlog s tou slaví, protože to strašně rychle nabralo views, takže fakt díky všem. A já si myslím, že to nemusíme dál zdržovat a můžeme rovnou jít na to. Takže dámy a pánové, tady už můžete vidět, že tu jsem. Bude trošku horší záběry, protože ještě nemám stoják a tak, ale to je jedno video. A jako první tu máme Abs Beginner, což jsou jo, břišáky česky. A máte tam vlastně asi 16 cvičení, já vám to sem teď hodím. A dělá se to prostě postupně, se to opakuje, já si to tady sjedu, ukážu vám je, pak si to ještě dojedu sám, takže můžeme jít na to. Tak jako první tu máme skákání, prostě můžete si říkat, jak tomu chcete a to by se mělo dělat v cca tak 20 sekund, takže jdeme na to. Tak, to jsem si udělal, to je teda první cvik, vždycky tam jsou mezi tím ještě i pauzy. Tohle je takový na rozehřátí a můžeme jít dál. Tak jako další je tu, že se takhle posadíte, trošku se zakloníte a pak vlastně jdete takhle a to by se mělo udělat 20krát, tak jdem na to. Tak, já to mám a jako další tam máme, jakoby, já tomu říkám zvedačky, takže se vlastně položíte a pak vlastně zvedáte rukama a jdeme na to, to si opakujeme 16krát a myslím si, že můžeme jít na to. Tak, příště vám teda osobně doporučuji to dělat na nějaký podložce, protože já tady žádnou nemám a dost to bolí. Ještě si zkusím něco najít. Bejt vám na to fakt dělám na nějaký podložce, prostě nějaký cvičící a tak. Jako další tam máme Mountain Climber a to je vlastně máte ruce a nohama dáváte tam a tam. A já si myslím, že můžeme jít na to. Všechny tyhle cviky jsou jenom s vlastní váhou, protože já cvičím jenom s vlastní váhou. Za prvý jsem na to ještě vlastně mladý moc, abych cvičil s činkama a tak. A za druhý nemůžu vlastně ani nechci. A doporučuji vám určitě taky zkusit si takhle zacvičit. Je to lepší, zvýší se vám pak ta kondička. A já si to na to pustit. A jdeme na to. Tak,
mám hotový a teďkon tam mám heel touch, což neboli dotýkání se pat, a to je zase na tuhle část břicha, na břišní svaly, a já si myslím, že se můžem pustit na to. Se ta má opakovat 20krát, samozřejmě si to můžete každý dělat podle vlastních potřeb. A tam vlastně ani nejde o to, jestli se dotýkáte těch pat, ale aby se správně udělal ten pohyb, udělali, a aby to břicho vlastně umělo takhle se otáčet, aby se tam namáhali všechny ty svaly. Nejde nám přesně o to se dotknout těch pat, jenom abyste udělali ten pohyb prostě. A jako další tam máme zdvihání nohou, a to je za mě asi nejtěžší, a to je prostě, že ležíte a zdviháte nohy, jo, zdviháte prostě nohy, a já jsem na to pustit a jdeme na to. To mám. Teď ani nevím, kolikrát jsem to dělal. Myslím, že se to má dělat 14krát. A teďko nás čeká normální plank. Nebo prostě to všichni víte, prkno. A to se má dělat 30 sekund, takže jdeme na to. To bych měl, a teďkon tam máme vlastně už nic. Dámy a pánové, teďkon si to sjedu ještě celý znova, já už vám natáčet nebudu, věřit mi nemusíte, ale tohle video hlavně má být o tom, abych vám to ukázal, ne abych tady se nějak před to přecvičoval, ale teďkon se teda pustíme ještě na full body a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Takže dáme pánové, teď tu máme hrudník, nebo chest beginner, nakonec to full body dneska se dělat nebudu, protože jak mám tu tříslu, tak ještě nechci si to, tu nohu zatěžovat. Takže teď si dáme nějaký kliky, tam jsou myslím, a jdem na to. Takže dáme pánové, teď tu máme jakoby kliky o postel, nebo o nějaký prkno, já tam mám postel, protože prkno žádný tam nemám, na čem bych to dělal. A to je prostě, že uděláte 10 normálních takových lehčích o postel. Tak, jako další tu máme normální kliky, a to vám asi ani nic nemusím říkat, takže jdeme na to. 8 pořádných kliků, jdeme na to. Kliků, prkačka, a pak tam máme wide arm push-ups, což je takový, že vlastně máte tu ruku takhle, že ji máte víc jako položenou, že není přesně takhle, že ji máte takhle, a je to zajímavý cvik, máte vlastně ty ruce takhle, jo, že děláte ne takhle před sebou, ale takhle, takhle děláte, tak jdeme na to. Let me get my head straight, I need a drink of water, it's been days I've had a headache. Don't wanna wake up one day, feel like I regret things. I want my story just to have a happy ending, and I don't got a plan B, a plan A is all I need. Took the ships from the sea and burnt them all, no retreat. Tak, hotovo. Máme i tyhle.
ty tam jsou triceps dips. A to je vlastně, že se takhle položíte za tu postel a já vám to ukážu, jde na to. Okej, mi přijde trošku zvláštní, ale pojď mám být takhle navrtnanej. Takhle, normálně. It's killer get eat and get buried with the seeds, but that makes me feel free, hella focused on my dreams. I got habits, they're established, I'm doing things a bit manic, but tak teďkom v tom cvičení tohle, co jsme teď dělali, teda já, tak se tam vlastně opakuje celý znova, to tady znova nebudu dělat, a ale teďkon tam jsou knee push-ups, nebo na kolenou, a holčičí kliky se tomu taky dá říkat. A to je fakt dobrý cvik, jestli chcete nabrat svaly. On se to zdá lehký, ale pokud nezvládáte ještě úplně v pohodě kliky, tak a chcete se zdokonalit v klikách, tak dělejte holčičí kliky, neboli tyhle ty kný push-ups. Já to jdu dělat a má jich být zase 8, takže jdeme na to. Handle it, juggle this, juggle that, struggle here, lose some cash, win and lose, make it back, you can choose your own path, nothing good comes fast, nothing fast ever lasts, so I'll be patient but attack, every day like it's my last, push the pedal to the gas, burn the fuel that I have, start a fire, light a mash, I ain't never looking back, so plant hard in your feet, there's no retreat, burn the boats on the shore till they're buried. Tak, to by bylo, jako další je tam vlastně už protahování, protože vlastně to vám ukazat nemusím. Dámy a pánové, a to bude z tohohle cvičícího videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli byste chtěli další cvičící videa, kde třeba budu cvičit podle někoho nebo tak, tak určitě dejte like. A pokud na tomhle videu bude přes 10 lajků, tak natočím další cvičící video. Takže určitě se mějte hezky a čus, uvidíme se u dalšího videa.